Využití každé chvíle k něčemu, co můžeme udělat sami pro sebe. Technika samoléčení za pochodu. Ladím se na frekvence dnešního dne. Znamená to, že vnímám prostředí, vnímám sebe a vnímám sebe s prostředím dohromady. Uzemníme se, vnímáme chodidlo a zapouštění kořenu do země, kdy při každém kroku se uvolníme a následným dokročením zapustíme. Vnímáme těžiště v první čakře, čili v oblasti pánve. Jsme uzemněni. I nadále vnímáme prostředí a sebe. Dýcháme prostředí, dýcháme tělo. Je to o tom, že věnujeme pozornost tomu, co právě teď děláme. Uběhla nám jedna minuta dýchání a ladění se na sebe, na zemi a na prostředí. Už po jedné minutě vědomého dýchání určitě cítíte změnu ve svém těle a ve vztahu k prostředí. Jedna minuta je odbytu výtahem k autu, malé venčení psa, od domu k autobusu, z ložnice na záchod. Mám vědomé rozhodnutí dělat dvakrát denně dvě minuty něco pro moje zdraví a moje tělo. Je to vědomé dýchání a spočinutí v těle, v okamžiku a v prostředí. Zastavení se. Děkuji každému dni, že je mým podporujícím prostředím. A děkuji mému tělu, že je moje podporující prostředí. Dvě minuty je takový čas, který můžete věnovat kdykoliv. Když si uvědomíte, kolik času během dne promrháte, pak dvě minuty můžete vyzkoušet nějakou dobu. U mých terapií a práce na sobě jsou dvě minuty základní schéma. Je to čas, který skutečně každý může věnovat. Doporučuji jednou za čas se podívat na hodiny s vteřinovkou a sledovat, jak neuvěřitelně dlouhý čas jsou dvě minuty. Stejně tak moje pracovní a informační videa jsou nejčastěji dvě minuty.